Paní doktorko, Frederick Jones, já jsem byl objednaný na druhou hodinu, ale já už to vážně nevydržím, můžeme začít, prosím vás. Víte, mě hrozně leze na nervy moje práce. Teda jako ne ani tak ta práce, jako ten kolektiv. Když jsem tam začínal, tak jsem si říkal, jo, Frede, to bude práce pro tebe. Konečně se znašel. Dokonce jsem si říkal, že víte, pracuje tam jedna taková hrozně pěkná zrska, tak jsem si říkal, že by třeba i možná něco mohlo. No ale pak se ukázalo, že je tak hrozně hloupá. Vy si nebudete nic psát? Já jsem si teda myslel, že psychiatři si vždycky něco zapisují. Teda aspoň v televizi. No, ale to by nevadilo. Spíš ta druhá ženská, co tam s náma pracuje, ta se zase naopak tváří, jak kdyby pojedla všechnu moudrost na světě. No vážně. Ale evidentně to, jak si dát na obličej make-up, v těch svých knihách nevyčetla. A kdo s tím má pracovat? Kdo se na to má celý den dívat? Tak bych řekl, že jedna holky, vážně. Vy jste žena, paní doktorko, vy to chápete, ale ona nosí celou dobu takový hunatý oranžový svetr až po krk a nosí ho každý den a ani si ho nevypere. Někdy si myslím, že mě ani neberou vážně. Že jsem tam jen proto, aby jsem byl krásný. Však řekněte, málo kdy se stane, aby byl někdo tak chytrý a krásný zároveň, co myslíte? Tak samozřejmě. No, přesně jak říkáte. No, ale my tři alespoň něčím přispíváme, víte? Ale ten feťák, co tam s náma pracuje, ten ne. Ten člověk ani nemůže vědět o světě, prostě. On pořád hulí, pořád, a i v té práci s těma drogama nepřestane. Ale víte, co mi leze na nervy úplně nejvíc? Ten jeho pes. On toho psa tahá úplně všude, dokonce do té práce. No a nikdy bych přísahal, že ty drogy dává i nám do jídla, protože už se mi párkrát i zdálo, že ten pes mluví. Čože? No, nevěřili mi ani na policii a řekli mi, že mám přijít sem, vyhledat odbornou pomoc. Tak jsem tady. Ale teda povím vám, že už jsem ve své práci teda zažil i divnější věci. S vašou prácou? Ano. S těma lidma jezdím dodávkou a řešíme záhady.